Dobroskladem. Vše o dobru, které nepořídíte na jedno kliknutí, ale jedním klikem můžete podpořit. O dobru, které je těžké dělat a lehké zneužít. Dobroskladem. S moderátorkami a zakladatelkami charitativní organizace Fandi Mámám, Žanetou Slámovou a Petrou Květovou Pšeničnou. Od začátku roku 2022 došlo ke změnám v oblasti sociálně právní ochrany dětí. Změny se týkají pěstounské péče nebo umísťování dětí do ústavní péče. Téma výchovy dětí v ústavech nebo v náhradních rodinách vyvolává už řadu let vášnivé debaty a hledá se řešení nelehké životní situace malých dětí. Co všechno se má v péči o děti, které nemůžou vyrůstat ve své biologické rodině, změnit, jak stát podporuje náhradní rodiny a jaké to je vyrůstat v pěstounské rodině. Nejen tyto otázky zazní v dnešním díle podcastu Dobroskladem, kterým vás dnes provede Petra Květová Pšeničná. A dnes si budu povídat s Klárou Trubačovou, ředitelkou organizace Středisko náhradní rodinné péče. Dobrý den. Dobrý den. A Barborou Štěpánkovou, s mladou ženou, která vyrostla v náhradní rodině, konkrétně v pěstounské péči. I vám hezký den. Dobrý den. Báro, první otázka směřuje na vás. V kolika letech jste se dostala ke svým pěstounům? V 5,5. A co tomu předcházelo, kde jste byla předtím a proč jste se do té pěstounské rodiny dostala? Předtím jsem byla v kojeneckém ústavu a v dětském domově Kocianka v Brně. Z jakého důvodu se o vás nemohli rodiče starat? Víte to? Nevím. Nevíte to vůbec. Jaká je ta vaše zkušenost z dětského domova? Pamatujete si to, co předcházelo tomu, než jste se ocitla v pěstounské péči? Protože ten věk 5,5 roku je docela nízký. Co si dítě pamatuje z té doby? Tak pamatuju si, protože tam byly koně, tak třeba hypoterapii, kterou jsme tam absolvovali. Občas i nějaké takové jemné střípky toho, jak se o nás starali. Je tam velká zahrada, kterou si hodně pamatuju a díky tomu, že mám možnost navštívit tu Kociánku i teďka, tak se mi ty vzpomínky spíš jakoby na místo, než jako na lidi. Takhle nějak jako zpětně se dokážu na tohle jakoby zaměřit a pamatuju si to, ale lidi už moc ne. A celkem jste tam byla tady jak dlouho? Zhruba asi ty 4,5 roku. Takže téměř od narození. Ano. Teď se obrátím na vás, Kláro. Jak se tady u nás daří umisťovat malé děti do pěstounské péče a potažmo i ty větší, ten věk 5,5 roku, je to běžný věk pro umístění do pěstounské péče? Tak ta situace každého dítěte je opravdu různá a malé děti, opravdu ty malinké, se umisťovat do náhradní rodinné péče daří v případě, že ta vlastní rodina se nemůže starat. A s vyšším věkem těch dětí, tak to umisťování klesá. Ta šance dětí na to vyrůstat v rodině klesá. A potom je tam ještě důležité říct, že záleží také na tom zdravotním stavu a dalších věcech u dětí. To znamená třeba, jestli je tam nějaká zátěž v původní rodině, nebo jestli jsou to děti romské nebo jiného etnika, protože v České republice máme dlouhodobě problém s tím, že nemáme dostatek lidí takových tolerantních, kteří by vlastně byli ochotni přijmout a pomáhat dětem, které jsou buď zdravotně znevýhodněné, nebo mají nějaké psychické onemocnění, nebo jsou třeba i v sourozenecké skupině. To je velký problém vlastně najít náhradní rodinu pro děti, kde jich je více sourozenců. Takový ten výběr nebo ideál, co by rodiče chtěli, to se týká, nebo že by si chtěli možná vybrat dítě opravdu podle nějakých kritérií. Týká se to i té pěstounské péče nebo spíš adopce? Určitě se to týká vlastně obou těch typů a nemělo by to tak být. Právě jako je samozřejmě logické, že lidi mají nějaké představy, mají nějaké možnosti. Ne každý třeba má bezbariérový byt nebo má zkušenost s péčí třeba o starší dítě. To je v pořádku, když jako lidé tu motivaci prostě zkoumají, nějak o ní přemýšlí a potom ten proces je nastavený právě tak, že jim dává poznat a nahlédnout do toho,
toho, jaké ty děti tu péči potřebují. A pak je samozřejmě skupina lidí, což jsou především tedy osvojitelé, kteří třeba nemohou mít své vlastní děti a samozřejmě ti by rádi to rodičovství zažili úplně od toho miminka. Takže jsou to dvě různé skupiny a to pěstounství by mělo jít u nás směrem takzvaného profesionálního pěstounství. To znamená, aby opravdu se do té rodiny mohlo dostat každé dítě co nejdřív, pokud ta vlastní rodina se z nějakého důvodu nemůže starat. Ještě než se zeptám na další věci Báry, která zažila samotná tu pěstounskou péči, jak náročná je administrativa a všechno kolem, když se člověk chce stát pěstounem, pěstounkou a vlastně i třeba adoptivním rodičem. Je to hodně podobné a jak dlouho třeba trvá celý ten proces, než se dítě dostane do nové rodiny? Mm-hmm. Tak ten proces je vlastně nastavený tak, že lidé jim procházejí proto, aby stát měl jistotu, že jsou to lidé, kteří jsou připraveni na tu svoji roli a protože jde o péči o ohrožené dítě, tak aby stát měl jistotu v tom, že prostě ty lidé jsou bezpeční, mají dobré rodičovské kompetence, jsou laskaví, mají nějakou slušnou ekonomickou situaci, tak aby to dítě tam mohlo vyrůstat po tu dobu, pokud to potřebuje. U toho osvojení samozřejmě pořád a pak máme tu dlouhodobou pěstounskou péči, což byl i případ Báry a tam také, to je vlastně až do zletilosti těch dětí. No a potom máme ale i tu pěstounskou péči na přechodnou dobu, kde vlastně se ty děti střídají. Takže ten proces, těžko ty lhůty jsou opravdu, jako některé jsou dané zákonem, ale ten přípravný proces trvá tak přibližně 10 měsíců. Do 10 měsíců by vlastně lidé měli být do roka zařazeni do té evidence těch lidí, kteří čekají na svěření dítěte. Liší se ten proces třeba kraj od kraje, nebo ta lhůta, po kterou člověk čeká, než se dostane do té evidence? Určitě je to krajově různé. Některé ty kraje jsou takové jako pružnější, mají třeba i více žadatelů, takže pořádají více těch příprav. To znamená, ti lidé nečekají třeba tak dlouho. Potom jsou kraje, kde můžou opravdu čekat dlouho, třeba než prostě proběhne psychologické posouzení, nebo je otevřená ta příprava, která je nutnou podmínkou vlastně proto, aby ten člověk byl posouzen, jestli vůbec je vhodný pro nějakou tu péči. Můžete být konkrétní ohledně těch krajů, kde je to nejrychlejší například ten proces? Nejrychlejší, já myslím, že třeba Praha, Středočeský kraj, Moravskoslezský kraj jsou i Jihočeský kraj, co teď opravdu mluvím jakoby příkladmo, tak fungují dobře, ale opravdu jsou to takhle zkušenosti, co lidé se třeba na nás obracejí a někdo má opravdu individuální zkušenost, že to šlo velmi rychle, protože prostě akorát byla dobrá doba, že mohli vstoupit do té přípravy. Potom je další otázka samozřejmě, že jste v té evidenci a čekáte teda na to přiřazení a až nastane ten čas, že teda je pro vás vlastně vytipováno to dítě, pro které vy jako žadatelé jste vhodní. Hmm. Báro, jaká je vaše první vzpomínka na život v pěstounské rodině? Pamatujete si ten přechod z toho dětského domova do nové rodiny? Ano, pamatuju si, když za mnou pěstouni jezdili. Vlastně pěstounská rodina nejprve měla několik návštěv za mnou v domově na té Kociance a tam si to pamatuju dobře. Bylo to hodně silné a bylo to pro mě takové, jako že jsem už na začátku cítila, že je to prostě moje rodina a že tam budu doma. Nebála jste se toho, že jdete do cizího prostředí k cizím lidem, protože přece jenom jste v tom dětském domově žila už nějakou dobu? Já mám takovou dobrou povahu, že já jsem všude doma, takže to bylo takové moje plus. Samozřejmě na začátku asi jsem byla trošku i ustrašená, ale je to i díky tomu, že já jsem jako malá neuměla si dělat ze sebe legraci, takže všechno jsem brala smrtelně vážně, takže pro mě byly jakékoliv takové nějaké třeba vtípky nebo tak byly hodně jako těžké pochopit, že to je jenom třeba legrace. Ale jinak si myslím, že jsem se začlenila docela rychle, aspoň tak doufám. Nezapochybovala jste, nebo nepamatujete si na tom, že byste třeba váhala, jestli opravdu jít k té nové rodině? Nepamatuju si, že bych měla nějaký problém. Kláro, bere se vlastně v úvahu názor dítěte, když by dítě řeklo, tady k té rodině já nechci, mě se nějakým způsobem nelíbí, byť je to dítě, které je takto malé?
Tak názor dítěte se má brát v potaz vlastně v každé situaci a v uvozovkách v každém věku, ale samozřejmě přiměřeně tomu, jak to dítě je schopné to posoudit. Jo, takže samozřejmě u menších dětí se nemůžete prostě zeptat, jako chceš tam, nechci, jo, takhle to určitě nefunguje. Jsou prostě techniky, jak se dítě připravuje na ten přechod, ale mělo by to být velkým tématem. Probíhají potom nějaké kontroly uvnitř rodiny a jakého typu ty kontroly jsou? Já mám totiž pocit, že to může být něco, co může možná nějakou pěstounskou rodinu případnou odradit od té nabídky pěstounství, protože člověk možná nechce být pod neustálým dohledem. Tak u té pěstounské péče je to nutnou podmínkou, protože ta je i právě hmotně podporovaná ze strany státu. Je to vlastně v uvozovkách taková služba prostě společnosti o děti, které nevyrůstají ve vlastní rodině. A od roku 2013, kdy novela zákona zavedla vlastně takzvané doprovázení pěstounských rodin, tak je skutečně ta kontrola součástí, ale ona je to zároveň i podpora a pomoc. Takže pěstouni mají nárok na nějaké třeba odlehčovací služby a tak dále. To vlastně v době, že kdy byla Bára v pěstounské péči, tak ještě úplně takhle jakoby zavedené nebylo, ale samozřejmě už v té době existovaly organizace, které pomáhaly rodinám. A ta kontrola, jak jste se ptala, tak ta je vlastně dvojího typu. Jednak úplně ze strany státu, to znamená z té úrovně, jak se říká, podle zákona sociálně právní ochrany dětí, jak jste také použila. A potom je tam právě ještě teda to doprovázení ze strany doprovázejících organizací, což je v řadě případů jsou neziskové organizace, anebo také to mohou být ty sociální úřady, kdy prostě pracovníci chodí do té rodiny, mapují to tam, mluví jak s pěstouny, tak s dětmi a vlastně společně hledají právě ty možnosti podpory, jo, ať už to je forma nějakých terapií, nějakých kroužků, prostě toho, co se v té rodině děje. Takže ona to není jenom kontrola, ale i ochrana. Báro, jak velkým problémem byl váš zdravotní handicap, když se vás brala nová rodina, nebo vnímala vůbec to vaše váš zdravotní problém jako problém, jenom dodejme, že máte rozštěp páteře, jste na vozíčku. Nevím, jestli to tak bylo vlastně v těch 5 letech. Ano, ten handicap mám od narození a moje pěstounská rodina vlastně s tím neměla problém. Samozřejmě asi si těžko každý člověk nějak hnedka na začátku ví, co ten handicap bude obnášet, takže to byly radosti, ale i starosti. Samozřejmě nějaké odříkání tam taky muselo být i ze strany té rodiny a tak, abych vlastně jakoby tam lépe zapadla, abych mohla více fungovat s nimi a tak. Ale pro mě ta rodina byla rozhodnutá, že mě chce. A opravdu mě chtěli celou, nejenom prostě jakože to, ale opravdu bylo vidět, že mě mají rádi a že se jim líbím a že prostě byly pro mě rozhodnutí a to bylo to důležité a hlavní. Co všechno obnášela ta vaše léčba nebo péče o vás, dodneška možná obnáší? Vím, že jste podstoupila i několik operací. Ano, moje léčba byla náročná právě v tom dětském období, kdy se mnou vlastně pěstounská maminka jezdila do Prahy na Domotola na několik těch operací, které jsem musela absolvovat, a protože jsem měla vykřivené nohy hodně dovnitř, takže bylo potřeba ty ortopedické operace. A díky tomu ale zase se podařilo, že jsem se třeba s oporou i na ty nohy mohla postavit v budoucnu. Takže bylo to hodně operací, hodně rehabilitací, takže opravdu ta péče byla náročná právě i z časových, jakože bylo potřeba se mnou jezdit do těch nemocnic. Takže já do dneška říkám, že jsem v nemocnici jako doma, protože jsem tam opravdu jako dítě strávila spoustu času. Myslíte si, že by se vám dostalo takové péče, alespoň z toho zdravotního hlediska, i pokud byste zůstala v tom dětském domově? Nemyslím si. A tam stále podstupovala alespoň nějakou rehabilitaci? Nepamatuju si. V té rodině, ve které jste vyrůstala, jste nebyla jediné dítě v pěstounské péči. Kolik vás nakonec bylo? Ano, nebyla. Mám 5 bratrů a 1 sestru, takže 7 dětí. A
No, jako myslím si, že jsme skvělá rodina. Dodnes se navštěvujeme, i když už třeba jako jsme hodně z nás děti, jsme vylítli z hnízda, tak právě včera jsem se vrátila, byla jsem na otočku ve Frýdku, mám rodinu ve Frýdku Místku a měli jsme se tam oslavu a bylo to hrozně krásné, takže máme pořád takovou tu radost, proč se potkávat a jsme rádi jeden za druhého. Ještě možná potřeba dodat, dnes je vám 32 let, je to tak? Ano. Čím se vlastně živíte? No, já mám těch prací jsem měla, jsem prostřídala docela dost. Měla jsem jako první práci, tak jsem měla na interaktivní výstavě Naše cesta, kterou jsem absolvovala v Brně a v Praze. Byla jsem tam jako průvodce, takže jsem vlastně veřejnost jsme seznamovali s různými typy handicapu. Bylo to pro mě, to byl asi zatím nejlepší job, protože mi dával smysl a bylo to, že jsem předávala kus sama sebe. Aktuálně jsem jako dvorní, takový, já tomu říkám dvorní barman, jsem vlastně v taneční škole, kde jsem dělala občerstvení vlastně těm tanečníkům, takže různé kafe, čaje a takové, co bylo potřeba. A jako druhou takovou práci mám teďka vlastně s pejskama, jezdím do škol a do školek, mám asistenční labradorku a ne asistenční, doufám, že budoucí kanisterapeutku jezevčandu a s psíma holkama jezdím právě seznamovat tu veřejnost o tom, jak se správně chovat k psům tak, aby psi neútočili, protože hodně lidí to neví. Dělají zbytečné chyby, takže tady si vlastně hodně povídáme o tom, jak se správně chovat k těm zvířatům, aby to byli skvělí parťáci a aby i ti lidé byli skvělými parťáky pro ty zvířata. Děláte jakousi osvětu. Ano. Kláro, otázka směrem na vás. Vy už jste sama zmiňovala, že je těžší dostat dítě do pěstounské péče, pokud má nějaký třeba zdravotní handicap. S jakými názory na pěstounskou péči nebo adopci se setkáváte nejčastěji? Určitě je tam řada mýtů, řada předsudků. No určitě, tak jako v české společnosti i vůči jiným tématům. Bohužel právě teď ještě tou novelou, kterou jste zmiňovala, tak vlastně došlo k odlišení těch odměn pro pěstouny, takže to úplně nepřidalo jako tomu, co by bylo potřeba, aby pěstounství bylo vnímáno jako prestižní záležitost, bylo náležitě oceňováno. A jak je vnímáno tedy teď a jaké jsou ty odměny? No, je vnímáno teď hodně přes tu ekonomickou jako stránku, vlastně dalo to nahlídnout, tak podle mě neuctivě do peněženek lidí, a postavilo se to tak jako zvláštně, že prostě ti lidé jsou za to odměňováni a to je jako a nějak se podařilo udělat to v tom veřejném mínění, že to je špatně. Jo, a přitom to je jako úplně zásadní podmínka pro to, aby děti mohly vyrůstat v náhradní rodině. Stejně tak se nikdo se nepodivuje nad tím, že lidé v ústavech, kteří pečují o ty děti, tak mají výplatu a nikde se nediskutuje, jaká je výše té výplaty. Jo, tak je to takové trošku zvláštní a vlastně ten postoj společnosti, ale bohužel myslím, že je hodně ovlivňován právě tou situací teď, takovými jako jednotlivými třeba příklady selhání, které rozhodně neplatí plošně, tak tu situaci ovlivňují a nenapomáhají tomu, aby lidí bylo víc, aby cítili, že prostě mají komfortní podmínky a že to společnost vnímá jako cenné a prostě váží si těch lidí, no. Když byste dala na váhu ústavní péči a pěstounskou péči z hlediska financí, tak je dokázáno, že se vlastně vyplatí ta finanční péče, abyste měla argumenty právě pro nějaké ty zlé jazyky. Určitě. My to propočítáváme a nejenom my, těch analýz je jako řada. A co je zajímavé, než vám řeknu, jakoby to, jak to je, tak že vlastně ty ekonomické argumenty, které jsou naprosto na straně těch forem náhradní rodinné péče, potažmo podpory vlastní biologické rodiny, tak vůbec nefungují. Vůbec nefungují na politickou reprezentaci, že by třeba my jsme zkoušeli řadu let říct, pro dítě je prostě nejlépe, když vyrůstá v rodině vlastní a pokud to nejde, tak v rodině náhradní. Z těch a těch důvodů. My tady máme nestory oboru pana profesora Matějčka, pana profesora
profesora Dunovského a Langmajera, kteří vlastně s deprivační teorií přišli už v 70. letech a je prostě prokázáno, že ústavní péče má fatální důsledky na život dítěte a na jeho prosperitu. Tak s tím jsme neuspěli. A tak jsme se pokoušeli právě nastavit ty, nebo přinést ty ekonomické argumenty, které jasně říkají, že prostě sanace rodiny je 3x levnější a pětkrát levnější, ta intenzivní sanace rodiny, to znamená podpora vlastní biologické rodiny včas a v průběhu, kdy tam se něco děje, tak je 5x levnější a pěstounská péče je oproti ústavní péči 3x levnější. Jo, takže opravdu ta čísla mluví jasně. Teď máme čerstvou analýzu k dispozici, která vlastně uvádí, že dítě v ústavní výchově stojí v průměru 62 tisíc korun měsíčně, ale to je opravdu průměr, někdy to je až 100 tisíc měsíčně. No a když si to podělíte teda těmi 5 anebo tím číslem 3, tak vidíte, že to prostě i ekonomicky je výhodnější a nemluvě teda o tom, že pro to dítě je to úplně jinde. Jak říkala Bára, prostě v té ústavní péči, i kdyby všichni se sebe víc snažili, tak prostě tu individuální péči a to vození na všechny rehabilitace a současně pobyty v nemocnicích, jo, to je i o tom, že tam prostě za ní ta rodina jezdila a jezdí. Dnešními hosty podcastu Dobro s kladem jsou Klára Trubačová, ředitelka organizace Středisko náhradní rodinné péče, a Barbora Štěpánková, mladá žena, která vyrostla v náhradní rodině, konkrétně v pěstounské péči. Báro, o svých rodičích mluvíte jako o mámě a tátovi. Vzpomínáte si nebo pamatujete si, jak dlouho vám trvalo, než jste začala takto oslovovat náhradní rodiče? To si bohužel nepamatuju, ale myslím si, že docela rychle, jakože věřím tomu, protože, jak říkám, když jsem je viděla poprvé, tak jsem už k ním potom jakoby ráda, těšila jsem se a už jsem se ptala, kdy zase přijedou, a vlastně moje maminka vlastně se pak rozhodla, že to nechce, aby se to protahovalo, aby byly zbytečné nějaké průtahy, prostě řekla, my ji chceme, a naraz to šlo, takže to v tom to bylo takové hezké. Mě zajímá ještě taková ta praktická stránka věci. Když dítě přijde do nové rodiny, tak ta rodina má nějaké zvyky, má nějaký svůj okruh známých, širší rodinu. Jak probíhá tamto seznamování a říká to vlastně rodina hned na první dobrou, tohle je naše nová dcera a my jsme si ji přijali do pěstounské péče, nebo třeba i když jste šla do školy, tak jak to na vás působilo, jak to tam probíhalo? Tak co se týče seznamování, jak říkám, byl to takový věk, kdy jako už rozum jsem měla, ale vlastně byla jsem ještě dost malá. Ale co znám z vyprávění, tak třeba i teta právě říkala, že vždycky, jak mě viděli nebo mě představovali, tak jsem ke každému hnedka šla. Jsem tak hodně přátelská, otevřená, takže jakoby neměla jsem problém, aby mě chovalo 5 lidí. Prostě jakože z toho okruhu, jo, že prostě babička, teta, strejda, jo, že hnedka jsem tam byla taková, že jsem zapadla, takže myslím si, že tam jako problém úplně nebyl. Byl problém, že jsem byla hodně úzkostná. To jsem si právě nesla hodně z toho domova. Že právě, jak říkala Klára, že tam opravdu je, v tom ústavu je čas na takové to zabezpečení, že najíst, hygiena a tak, ale nemáte tam tu citovou. A ta citová vazba je strašně důležitá a tu opravdu jsem dostala až v té rodině a dodneska cítím, že tam jako se to všechno hojí, jo, a to už je mi tolik, kolik mi je. A pořád cítím, že to zranění bylo velké a vlastně až ta náhradní rodina vám dokáže tu bolest jakoby zmírnit. Takže o to je to jakoby krásnější opravdu být v té rodině a nezůstat v tom ústavu. Vy jste říkala, že máte moc hezký vztah se svojí pěstounskou rodinou, přesto byly nějaké třecí plochy, spousta lidí se obává třeba období puberty, to je náročné samo o sobě pro obě strany, tak zažila jste tam nějaké takové ty situace, kdy to opravdu bylo vyhrocené? Tak určitě, já jsem v pubertě byla velmi složitý oříšek, takže já jsem byla hodně hubatá. Takže myslím si, že tam si rodiče se mnou docela hodně vytrpěli. Kdo nebyl v pubertě. Takže myslím si, že tam jako určitě jo, jakože jsem prostě furt na všechno, že nebudu to dělat a hotovo a prostě byla jsem se vším hotová a prostě to tak nešlo.
A co se týče mezi sourozencema, tak tam jsem měla pivku s nejstarším bráchou. Tam jsme se tak nějak v té pubertě a možná i trochu, jak jsem byla ještě mladší, jako v některých věcech jako nějak nemohli vystát. A občas se sestrou jsme měli takový, jakože že holky mezi sebou. A hlavně chápu to, protože já jsem vlastně potřebovala trošku jinačí jakoby přístup. A chápu zase prostě ostatní sourozence, že cítili, jako proč se mě věnuje třeba, jo, trošku jinačí péče, než třeba jim. Ale nebylo to tak znát, jako, že by to bylo, jak by to řekla, že to bylo nějak sválně, jo, že prostě bylo potřeba se naučit s tím nějak jako fungovat a žít a přijmout jakoby moje potřeby, ale zase já jsem se musela naučit být tolerantní vůči vlastně těm sourozencům i rodičům, že ne všechno budu mít hned, že musím taky umět počkat, jo, že prostě nejsem sama, byla nás, nebo je nás prostě velká fůra dětí a tak, takže bylo potřeba se naučit takové té vzájemné toleranci. A myslím si, že teďka, jak jsme už velcí a tak, tak se tomu i občas zasmíjeme, jak jsme měli mezi sebou ty žebomyší války a tak, ale bylo to prostě o tom, že já nevím, jsme se tam trošku chytali o tom, že jeden maskal u stolu a ten druhý prostě to nemohl poslouchat a takové to jako, jo, taková ta klasika, ale nebylo nic vyhroceného natolik, že by to bylo... Jo, že bych měla z toho nějaký trauma. Jednou jsem utekla z domu. Utekla jste z domu? Na jak dlouho? No, to nevím, ale myslím si tak asi na ten den, no, jakože. A byla jsem prostě, naštvala jsem se a na tom vozíku jsem se spakovala a šla jsem prostě pryč. Ale a tak bylo po mně pátrání jako rodiny, že jo, že kde jsem, tak dlouho a tak, ale našli mě u sousedu, tak to bylo dobrý. Po tom poznat biologickou rodinu, to vím, že jste zatoužila právě v období dospívání. Našla jste biologickou rodinu. A co jste vlastně zjistila? Jste i nadále v kontaktu? Ano, našla jsem kolem mého 15. roku, kdy jsem právě byla v nemocnici a ta touha byla tak hrozně silná, že jsem, byla to taková trošku detektivka, protože moje sestra mi pomohla tehdy, že viděla prostě můj rodný list, takže já jsem z rodného listu si opsala adresu, na tu adresu jsem poslala dopis, kde jsem se představila, kdo jsem, byl vlastně psán mojí biologické mámě. A vlastně čekala jsem jakoby na tu odpověď. Čekala jsem na ní 2 měsíce. Bylo to pro mě hodně takové, jako furt jsem chodila do schránky. Takže to bylo podezřelé, proč furt chodím do schránky. Po 2 měsících přišel dopis a já jsem musela jít s pravdou ven, protože vlastně nikdo jiný, kromě sestry, to nevěděl, co jsem udělala. Takže musela jsem s pravdou ven, že jsem teda oslovila tu biologickou rodinu a myslím si, že to jako na jedné straně pěstounská rodina chápala, na druhé straně věřím, že tím to musel hodně ublížit, protože vlastně jako, že cítili proč, jako teď, jo. Uh-huh. A dozvěděla jste se, proč vás vlastně rodiče dali do ústavu? No, jako úplnou pravdu nevím, ale z 99% je to ten handicap. Mám ještě biologické 2 bratry a ti jsou zdraví a doma zůstali, takže myslím si, že ten handicap. Kláro, otázka směrem na vás. Ta pěstounská rodina má povinnost udržovat kontakt s biologickou rodinou, pokud je to možné? Ano, ano. Je to podmínka vlastně toho výkonu a pěstouni by na to měli být připraveni a pracovat s tím. Samozřejmě případ, kdy rodina nechce se kontaktovat, tak tam ten kontakt neprobíhá. To respektuje. Mě k tomu napadá jenom, jestli to třeba taky není trošku taková obava pěstounů, že si do rodiny nevezmou jenom dítě, kterému nabídnou domov a lásku a péči, ale taky vlastně jeho rodinu, jeho původní, a to nevíte vůbec, kdo to je, co to je za lidi. Určitě, určitě. Je to velká obava, je to v pořádku a je to ale součást toho dítěte, je to jeho identita, je to, Bára popisuje tu touhu, je to prostě někdy taková touha, že musíte a nemělo by to být žádné tajemství a dneska právě i díky tomu doprovázení, tak to může fungovat velmi hezky, ale samozřejmě jsou i vlastní rodiny velmi komplikované, tak jako běžné. Rodinu si člověk nevybírá, že jo, tu vlastní, takže jsou situace náročné, ale na druhou stranu máme prostě zase mechanismy, jak se dá ten kontakt upravovat, může být upraven až soudně, když třeba není pro to dítě. Vždy by měl být v zájmu toho dítěte a měl by jemu být ku prospěchu. Máte i zkušenost s tím, že si někdo vyzkouší pěstounství třeba na tu přechodnou dobu nebo zkusí vychovat jedno dítě a pak už o to nemá zájem? Objevují se i takové případy?
Tak ne, že by to lidi úplně takhle jako dělali na zkoušku. Ten proces, on je docela jako důkladný. On to spíš třeba ti lidé už si to rozmyslí v průběhu, ale bohužel dějí se i třeba případy, kdy dítě vrátí do ústavu. To jsou opravdu jako tragické případy a systém by měl dělat všechno, aby jim předcházel. A samozřejmě může dojít i k tomu vyčerpání. Teď vlastně aktuálně tomu jako přihlížíme, že je veliký úbytek právě pěstounů na přechodnou dobu, protože už prostě za ta leta těch dětiček odchovali hodně a je to náročné, je to prostě náročná práce. Vy se náhradní rodině, no, náhradním rodinám a tomuto tématu věnujete přes 30 let, nebo skoro 30 let? Skoro 30 let. Posunulo se to, předpokládám, za tu dobu, co se tomu věnujete hodně. Jak zásadní je teď právě ta novela, která je od roku 2022 a vlastně jak zásadní je to, že malé děti by neměly být v budoucnu umísťováni do ústavní péče? Tak systém se určitě posouvá podle nás pomalu a stále se domnívám, že zásadní reforma je před námi. Bohužel není úplně politická vůle, která je k tomu potřeba, která je k tomu nutná a která by vyžadovala sjednocení toho systému pod jedno ministerstvo, tak, aby mohla být ta péče pro každé dítě opravdu šitá na míru. Takhle je to roztříštěné, prostě dětské domovy jsou pod ministerstvem školství, tak to logicky řeší dětské domovy. Pěstounská péče pod ministerstvem práce, tak to zase řeší pěstounskou péči, takže opravdu ta roztříštěnost je alarmující a prostě neumožňuje to, aby ten systém byl nastaven individuálně podle potřeb dětí a rodin. Pak potřebujeme tu profesionalizaci pěstounské péče. Bez ní se domnívám, se nestane to, co teď ten zákon přinesl a to, že by od roku 2025 neměly být děti, malé děti do 3 let věku umisťovány do ústavní péče. Ale pokud opravdu se nevynaloží prostředky na podporu původních rodin a nepřijme se zákon o profesionální pěstounské péči, tak prostě nebudou lidi, kteří by se mohli o ty děti starat. Jak zásadní je v celém tom systému podpora neziskových organizací, jako jste vy, protože vy ve velké míře suplujete tu činnost státu v nějakých ohledech, s čím vlastně konkrétně pomáháte rodinám? Tak určitě je to takový ten model, že vlastně neziskový sektor nebo občanský sektor prostě má tu nezastupitelnou roli, že je v tom terénu, rodinám pomáhá. My v posledních letech se hodně zaměřujeme i na osvojitelské rodiny, protože oni mají podobná témata samozřejmě, protože ty v nějaký moment se děti dozvídají, že nejsou teda biologickými dětmi těch rodičů. A myslím, že ta role jako nezastupitelná je, protože jsme občanskou společností a ten neziskový sektor skutečně může reagovat poměrně rychle, ale potřebuje k tomu nějaké taky jako zázemí a vlastně partnerství toho systému a toho státu. Páro, náš podcast se jmenuje Dobro skladem. Dokážete říct, jaké největší dobro vás v životě potkalo? Tak určitě právě ta rodina. A kam teď směřujete? Co máte v plánu? Co je váš sen? Já bych taky ráda si vzala do budoucna právě dítě do pěstounské péče. Takže to bych ráda, aby se to podařilo. A ráda bych domeček se zahrádkou. Přeju, ať se vám to splní. A Kláro, váš nějaký dobrý příběh z poslední doby? Tak dobrých příběhů je hodně, takže my jsme hodně pyšní na naše kluby pro děti, které máme, které jsou takové úspěšné, kde děti vlastně se hodně baví a do toho mají možnost i nějak pracovat s tím svým tématem toho, že nejsou vlastní. A jinak určitě nás čeká premiéra filmu, který je taky o jedné takové úžasné ženě dívce, jako je tady Bára.
a ten právě se dívá vlastně, je to hodinový dokument, jmenuje se Nic bych neměnila a ten taky ukazuje, jak může, co všechno dokáže dobrá milující rodina a kam, jak v ní vlastně člověk může vyrůst v plnohodnotného a spokojeného člověka. Dnešními hosté podcastu Dobroskladem byly Klára Trubačová, ředitelka organizace Středisko náhradní rodinné péče a Barbora Štěpánková, dnes mladá žena, která vyrostla v pěstounské rodině. Moc vám oběma děkuji, že jste si udělali čas a že jste se podělili o své zkušenosti i o názory v oblasti náhradní rodinné péče. Děkuju. Taky děkuju. Děkujeme. A loučí se s vámi taky Petra Květová Pšeničná, která vás dnešním dílem podcastu Dobroskladem provázela. Dobroskladem si můžete poslechnout na platformě YouRadio Talk. Nové díly tam najdete každé úterý. A podcast Dobroskladem nabídne taky Radio Z. Díky za vaši přízeň.